Počúvate podcast deníka N v redakci. Já ja jsem Monika Tódová a mojou hostkou je rektorka Mendelovej univerzity v Brně, paní Danuše Nerudová. Dobrý den. Dobrý den. Pani Nerudová, vy jste vyštudovaná ekonomka a najmladšia rektorka univerzity v Čechách. Vůbec prvýkrát byla do tejto funkcie zvolená žena. V jednom rozhovore jste povedali, na tradičných univerzitách, jako je ta naša, není zvykom, aby v takejto funkcii byly ženy. Aby se do něj žena vůbec dostala, musí být třikrát tvrdší jako muž. Bohužel společnost nás berie jako slabší článok. Musíte být třikrát tvrdší jako muž? A... Člověk ve vedoucí pozici musí, zejména když je žena. A to, co platilo před třemi lety, což jsem řekla, když jsem nastupovala do funkce, tak bohužel platí bez zbytku pořád, že máme určité tlačenské stereotypy, že žena je automaticky vnímána jako slabší, takže když se vedou jakékoliv útoky, tak, tak vždycky nejprve se vedou přes ženu v nějakém třeba mužském kolektivu, takže ano, ano, platí to pořád. Zažili jste vy přímo, že vám někdo dával najavo, že jste slabší článok? Já jsem to zažila několikrát. Já jsem zažila několikrát, kdy mi bylo dáváno najvo, že jsem nejmladší nebo že jsem žena. Mně se to tak jako v průběhu kariéry vždycky jako po určitých obdobích stávalo, ale já se, jsem se z toho nikdy nic nedělala. Mení se už postoj v společnosti k ženám. Na zřejmě ještě konzervativnějším Slovensku, jako je Česká republika, vyhrála prezidentské volby žena. Já si myslím, že v České republice se ten postoj mužů k ženám mění, zejména proto, že chceme-li nějakou změnu, tak součástí té změny musí být muži, protože ženy sami tu změnu nedosáhnou. Myslím si, že dneska už většina mužů pochopila, že je normální, když organizují nějakou diskuzi, tak tam mít ženský element, protože prostě tu diskuzi budou mít zajímavější, protože prostě diverzita přináší kreativitu, ale přesto všechno se samozřejmě ještě setkáváme s tím, že máme nějaké ryze mužské kolektivy. Volby prezidenta v České republice budou v roku 2023, ale o vás už někteří teď píšu, že jste slovenská Zuzana Čaputová. Je to pre vás kompliment? Já vždycky na tyto poznámky odpovídám, že Česko není Slovensko, že je potřeba si uvědomit, že... Česká republika je v jiné situaci, než bylo Slovensko. My Češi se rádi chytáme vzoru a celá řada lidí vaši paní prezidentku vlastně tak trošku závidí, ale já je vždycky upozorní na to, že naše společnost je skutečně jiná, máme, máme jiné realie a většinou se o, o, ohrazují, že, že to tak není. A vy nám závidíte prezidentku? No tak já závidím to, že máte v roli prezidenta osobu, která je osobnost, která je respektovaná a která Slovensko ukotvuje geopoliticky na mapě a jejíž slova poslouchají ostatní lídři evropských zemí. Takže vnímáte to pozitivně? Já to vnímám velmi pozitivně. Tak potom by to měl být kompliment. Uh, kompliment možná ano, ale já vždycky všem říkám, já jsem Danuše Nerudová a ne Zuzana Čeputová. Máte vysvětlení na to, proč Češi nezvolili za prezidenta veca Jižího Drahoša, ale už na prvý pohled zjavně unaveného, vyčerpaného Miloša Zemana so všetkým, čo k němu patří? Tak nezapomeňte, že ta volba byla před třemi lety a bylo to úplně v jiné situaci, než, než volilo vlastně Slovensko. Navíc ten rozdíl těch hlasů byl poměrně malý, tam byl skutečně velký malý rozdíl počtu hlasů. A myslím si, že úřadující prezident vždy samozřejmě v té volbě má výhodu, takže z mého pohledu pan profesor Drahoš dosáhl skvělého výsledku v podstatě, protože kandidoval proti někomu, kdo už ten úřad vlastně zastával. Vy máte těž s Milošem Zemanom osobnou zkusenost, protože vás odmětou jmenovat za rektorku tak slavnostně, jako se to patří a nakonec vám dekret len minister školstva, chybala tam nějaká ta ceremonia, ako jste to vtedy vnímali? Já jsem se proti tomu ohradila, protože si prostě myslím, že jsou nějaká tradiční pravidla, která by se měla dodržovat. Ono to vlastně v České republice začalo tím, že vždy tradičně i za první republiky jmenoval profesory prezident a Miloš Zeman toto samozřejmě odmítal, takže profesory přestal jmenovat a jmenoval je, nebo respektive jmenuje je pořád prezident, ale ten diplom, ten dekret předává ministr školství. A já jsem to považovala v podstatě za vlastně jako by další úkrok stranou z nějakých tradic, které mají skutečně začaly v první republice a je to taky nějaký jako vyjádření respektu vlastně k té akademické obci, k tomu stavu těch akademiků, takže mě osobně, já jsem vnímala tady, tady toto velmi negativně. A myslím si, že je to jedna z pravomocí prezidenta, jedna z funkcí prezidenta, kterou by skutečně měl vykonávat prezident. Vy jste sem do Bratislavy přišli na pozvání paní Magdy Vášariové. Máte přednášku v živeně, kterou ona vedě. A ona mi hovorila, že vy jste budoucí česká prezidentka. Je to tak? Tak to ukáže čas a zejména to ukáže volby. A zejména, abych mohla být v budoucí česká prezidentka, tak bych musela vyhlásit, že kandiduji, což jsem zatím neudělala. Takže já jsem byla pozvaná Magdou na přednášku o genderových aspektech důchodového systému. Takže velmi ráda budu hovořit vlastně o tom, co je potřeba v důchodovém systému změnit, aby aby byl ten důchodový systém rovný nejenom pro muže, ale i pro ženy. A ako je to teda s tou kandidaturou? V jakom jste štádiu rozhodování se? Um, já jsem člověk, který uh, velmi nerád uh, se dívá na uh, věci, které jsou zjevně špatně a nemá je možnost ovlivnit. Konec konců to, že jsem kandidována rektorku univerzity, bylo vlastně způsobeno tím, že jsem byla postavena do situace, kdy jsem měla buď možnost z univerzity se svým týmem odejít, anebo se osobně angažovat a zkusit se ty věci změnit tak, aby ta univerzita nekladla výzkumníkům na určitém stupně institucionální limity. A v tuto chvíli mi skutečně leží na srdci stav naší společnosti, který po roce a půl v covidu, kterým jsme prošli v podstatě nejhorší z Evropské unie. Máme 30 tisíc mrtvých a, a společnost je velmi rozdělena, Tak mi skutečně ten osud společnosti leží na srdci a zejména mi leží na srdci budoucnost, protože ta budoucnost vzhledem k tomu bezúzdnému rozhazování peněz ze státního rozpočtu není nijak růžová. Takže kdyby volby byly v tuto chvíli v České republice, tak bez váhání budu kandidovat na prezidentku. Ale volby jsou za rok a půl a já jsem pořád ve funkci rektorky, univerzitě se věnuji na 100% a až skončí můj, můj mandát, tak se rozhodnu, zda kandidovat budu nebo kandidovat nebudu. Ale ta kampaň musí nějaký čas preběhat, přece jen ta poznatelnost těch kandidátů musí být vysoká. Asi je jiné, keby šel kandidovat premiér Babiš a, a, proti němu kandidovat, kterého asi pozná i víc občanů. Čiže čo je ještě to, co zvažujete? Aj proti kandidátům například? Samozřejmě, že tím hlavním elementem v celém tom rozhodování je rodina, protože to je pro mě jedna z nejvyšších hodnot, které člověk v životě má a primárně tato věc samozřejmě zasáhne rodinu. A zatím na to hovori, čo? No... Teda přes... si vás užili asi cez pandemiu doma, že? <laughs> Přesně tak. Teď jsme se všichni viděli rok a půl doma a já to beru jako a úplně jedinečnou příležitost, která se už nikdy vlastně nenaskytne by tak intenzivně s dětmi. Takže samozřejmě my to probíráme, ale myslím si, že můj desetiletý syn ještě moc asi nedokáže obsáhnout, co by to obnášelo. Staršímu synovi 15 ten teď po roce v lockdownu má úplně jiné starosti, když už se konečně dostali ven a mají sociální kontakty se svými vrstevníky. Takže samozřejmě primárně to je diskuze mezi mnou a mým mužem, který mě vždycky ve všem podporoval a podpoří mě, ať se rozhodnu jakkoliv. Ještě zostanem přece jen při tom lockdowně. Vnímali jste to pozitivně, lebo někteří rodiče mohli být z toho právě naopak dost na nervy a dost frustrovaní, že vlastně nikdy nestravili taky čas so svojimi dětmi a nemuseli to úplně zvládat. Ten lockdown samozřejmě kladl obrovské nároky na všechny, na rodiče, kladl obrovské nároky na lidi v exekutivních funkcích, protože to spolu neslo skutečně obrovskou odpovědnost, schopnost rozhodovat. A já se vždycky na všem špatném snažím hledat to dobré. A to byl i ten lockdown. Já jsem prostě věděla, že ty děti nemají sociální kontakty, že, že koukají prostě pořád do počítače, na ten online, což je vlastně únavné samo o sobě. Ale snažila jsem se, abychom si vlastně jako rodina na tom našli to, že vlastně už asi nikdy v životě nebudeme mít možnost spolu tak intenzivně být, protože my jsme nebyli v Brně, my jsme děti, když, když přestali chodit do školy, tak jsme se odstěhovali, protože na Vysočině máme takovou starou katolickou faru, kterou jsme opravili, tak jsme se přestěhovali tam a já jsem vlastně dojížděla do práce z Vysočiny. A proto jsme skutečně byli tak jako velmi intenzivně, protože jsme fakt byli poměrně dost izolovaní na té Vysočině. Nebyli jste ani v městě vlastně. Přesně tak, děti nebyly rok, rok ve městě, no. Vy jste vyštudovaná ekonomka venujete se Daniam, jste předsedníčka Komisie pro spravodlivé dôchodky A teda ještě vám i všade hovoria, že jste najmladšia. Bola by tato v prvom rade reprezentativná funkcia něčím, čo by vás naplnilo? Tak já ja vám musím trochu oponovat, že to je reprezentativní funkce. V tomto se asi Česká republika od Slovenska liší, protože u nás byť ve veřejném prostoru, prostoru, velmi často, vzhledem k tomu, kdo v tuto chvíli tu funkci zastává, sklouzáváme takovému k tomu kliše, že je to reprezentativní funkce a že prezident vlastně stejně nic nemůže, ale ono tomu tak není. Když, se, když si odosobnostníte tu funkci a podíváte se na funkci prezidenta jako takovou, tak ta funkce je velmi důležitá. Je to skutečně pojistka demokracie. A u nás v České republice prezident jmenuje ústavní soudce. Jmenuje soudce jmenuje u vás už ne členy České národní bankovní rady, jmenuje předsedy třeba antimonopolního úřadu významných institucí. Takže může ovlivnit vlastně fungování státu, když do těchto funkcí skutečně jmenuje odborníky ukotvoje vlastně opravdu geopoliticky Českou republiku na mapě. Takže, takže ta funkce není až tak bezvýznamná. Ta funkce je významná, pokud je skutečně vypona, vykonávána a všechny tyto funkce prezident vykonává, tak, tak má vliv na tu společnost. A samozřejmě, že prezident má být tou osobou, která zrovna v tak těžkých chvílích, jako byl COVID, jako poskytuje národu útěchu, má pro ně slova pochopení, což bohužel se, bohužel se u nás vlastně nedělo. Vy jste povedali, že keby boli tě volby teraz, tak neváhatě a kandidujete, protože máte pocit, že treba té krajině pomoct. Nechcete vstupit do politiky aj jinak? Uh, uh, rektorka univerzity uh, sama o sobě vlastně, uh, její součástí té role je i přítomnost ve veřejném prostoru. Takže já jsem vlastně v tom veřejném prostoru byla přítomná uh, od, od covidu, co přišel do České republiky, protože jsme spolu s dalšími ekonomy založili občanské hnutí Koronarv, který vlastně v době covidu produkoval doporučení vládě, jak zvládat následky pandemie třeba v oblasti ekonomické. Takže z povahy věci si myslím, že tu veřejnou diskuzi a ten diskurs jsem ovlivňovala i v roli rektorky. Ale ta funkce vám končí o nějaký čas. Dá se povedat, že vstupíte do politiky tak, či tak? Já. Alebo ta stranická politika vás neláka? Já tuto ambici nemám. Já velmi ráda budu pracovat dál na odborných tématech a budu hovořit o tom, jak vyvést Českou republiku z krize a jak ji, jak ji udělat lepší, ale vstupovat do stranické politiky v tuto chvíli žádnou ambici nemám. Proč jste vlastně išli studovat ekonomii? Mě od malička bavili čísla <laughs> a nebavila mě ale matematika, takže, takže to bylo něco jako na pomezí, že, že tam pořád čísla jsou, ale přitom, přitom to není mate, čistá matematika. Takže to bylo od dětstva. Já Jasne. si myslím, že tak někdy na, na, na asi na na, na, gymnáziu se mi sformoval ten, ten postoj k tomu, že ta ekonomie a ekonomika je něco, čemu se chci věnovat. Kdybyste měli povedat, kdo by byl dobrý český prezident alebo česká prezidentka, kdo by to byl mimo vás? Z mého pohledu by to byla osoba, která by plnila všechny funkce a naplňovala by to, že v podstatě by formovala společnost v tom smyslu, že by byla schopna a že by byla schopna donutit spolu komunikovat rozdělené skupiny obyvatel, že by byla schopna donutit si vzájemně naslouchat, tak pak, pak toto by byla pro mě charakterově osoba, kterou si myslím, že by měla být to, prezidentem. To, by, to by aj, aj, na Slovensku dosáhnout politici, ale teda zatím se to nedarí. A větě aj jmenovat někoho? V tuto chvíli asi ne. Dobře, a víte jmenovat tři osoby, kterým byste dali štátné <laughs> Státní významenání? Státní vyznamenání si z mého pohledu zaslouží všichni ti, kteří během pandemie pracovali s vysokým nasazením. Zaslouží si to rodiče, kteří vzdělávali své děti, zaslouží si to lékaři, kteří Ale ošetřovali viete, že v nemocnici. Konkrétné osoby pozvat na hrad a udělit jim štátné významenání, kdo by to byl? Uh, určitě. a Byli by to skutečně lékaři a byli by to, uh, uh, by to učitele. Že vybrali byste uh -huh. někoho z, rad, z radových učitelů a lékařů? Uh -huh. uh, my jsme to těž vnímali trochu jako zázrak, když vyhrala Zuzana Čaputová prezidentské volby, ale byli jsme v specifické atmosfére po vraždě nášho kolegu Jana Kuceka, kedy ta tužba pozměně byla naozaj silná. Čo bude klíčové v České republike. Já si myslím, že tam bude především klíčové překonat ten stereotyp, že prezidentkou může být i žena, protože nezapomeňte, že u vás na Slovensku už jste měli dvě výrazné kandidátky, což byla Magda Vašárijová a Iveta Radičová a vlastně teprve na potřetí byla zvolena, zvolena žena. U nás jsme zatím v prezidentských volbách žádné takto výrazné ženské kandidátky neměli, Pravda je ta, že společnost skutečně teď po covidu je jiná. Myslím si, že je přesicená konfliktem, který je v tom veřejném prostoru a hledá nějakou klidnou sílu, takže takže uvidíme, jak to bude. Viděla jsem, že je velká anket s různými ženami, naozaj to i české média tlačí, aby aby to byla uh -huh. žena. Je ta objednávka to? Já vždycky hovořím, že skutečně důležité je, aby to byla osobnost, která bude splňovat co od ní očekáváme. A jedno, jestli to bude žena nebo muž, samozřejmě, že pro, pro zastoupení žen ve veřejném prostoru, které v České republice velmi nízké, by to bylo hezké, protože by to byl určitě vzor, který by mohl inspirovat ostatní ženy, aby vstoupily do toho veřejného prostoru, aby se nebáli, protože ten veřejný prostor v době populismu a hybridních válek není úplně hezký. Myslíte si, že bude kandidovat uh, premiér Babiš? To se musíte zeptat pana premiéra, to já nemůžu za pana premiéra mluvit, i když on vyhlašuje to, že kandiduju na prezidentku v poslanecké sněmovně při interpelacích, tak to se musíte zeptat pana premiéra. Jestli A budeme. váš politický odhad? Nedokážu odhadnout, myslím si, že, závisí, že to závisí na tom, jak dopadnou volby v říjnu. A keď ich prehrá, tak si myslíte, že je pravděpodobnější, že bude kandidovat. Je to možné. A čo je největší problém premiéra Babiša? Že podvádzal s evropskými dotáciami, že nezvládal korunu, alebo to, že zvládne zvládne s pomocou komunistů? Uh, myslím si, že z toho veřejného prostoru ten největší problém je ten střed zájmu, v kterém je. Ten agrofert. Uh -huh. Vy jste ho v této souvislosti těž vyzvali, keď kritizoval Evropskou komisiu, že teda to jsou i vaše pravidla. A ako na to reagoval? No, my jsme mu teď naposledek ještě napsali vlastně dopis o tom, aby začal více připravovat České předsednictví v EU, které nás čeká a v druhé půlce roku 2022, kdy jsme se osobnosti veřejně známé domluvili a, a vyzvali jsme pana premiéra, aby, aby to nebral na lehkou váhu, protože Česká republika z toho může hodně vytěžit, jak ekonomicky, tak strategicky, právě nějakými spojenectvými a ukotvením té role v Evropské unii. No, bohužel musím konstatovat, že nám přes jeho, jeho holdingový tisk bylo vzkázáno že se chceme jenom zviditelnit. Jsme uh, tu rozprávali o tom, že Slovensko je teda minimálně v otázke prezidenta alebo prezidentky popredu a že teda vy Češi se na nás pozeráte tak ti, ktorí, alebo teda polovica České republiky, takže nám prezidentku závidí. Ale náš predseda parlamentu je plagiátor, náš minister školstva je plagiátor, náš bývalý predseda vlády je plagiátor. Uh, a ještě stále si jistě, že Slovensko je popředu. A já to nedokážu hodnotit. Já si myslím, že ty Země jsou hodně odlišné v té atmosféře, která panuje v té zemi. A my tady ty plagiatorské kauzy jsme taky měli asi před čtyřmi lety nebo třemi lety. Zřejmě, je to něco, čím si každá společnost musí projít. Je to velmi samozřejmě citlivé téma. A v Myslím si, že skutečně situaci na Slovensku a v České republice v tomto kontextu naozaj srovnávat. Proč? Uh, já se domnívám, že... Jste už v tom dělali v té politické kultury, keď se odhalí politik-plagiátor? Myslím si, že, že jsme jakoby někde jinde. Myslím si, že třeba... Slováci jako národ. Vy jste prostě více emotivní, než, než, než jsme my Češi. A možná proto i třeba ta politická kultura je jiná, než je, než je u nás. Ale je samozřejmě svírána těmi základními věcmi, se kterými bojíme všichni, což jsou hybridní války a, a populismus. Mali jste na škole plagiatorů? Samozřejmě, že to jsou kauzy, které potkávají i nás. My samozřejmě musíme mít systémy na odhalování plagiátorství a, a, a jsou to kauzy, které potkávají všechny vysoké školy a všechny vysoké školy čas od času musí zahajovat řízení k odebrání titulu. Co byste poradili Slovensku, aby mu neodchádzalo tolko šikovných lidí každý rok do zahraničí. například Slováci už len, keď zažiju Brno, tak se jim otěl, nechce zpět. No jako rektorka musím říct, že máme vysoké procento slovenských studentů na univerzitě. Já osobně si myslím, že to je o té atmosféře v zemi a o vytváření těch podmínek, ať už pro podnikatelský sektor, nebo pro to vlastně pracovat pro stát. Vy máte, vy máte problém s tím, že vám šikovní lidi odchází do České republiky a my zase máme problém s tím, že šikovní lidé nechtějí pracovat pro stát, protože to není atraktivní a, a všechno je to vlastně o nějaké té uh, změně vnitřní kultury těch organizací, u vás je to i o změně vlastně uh, toho, té podpory podnikání a, a toho podnikatelského prostředí, ve kterém se tady uh, lidé pohybují uh, myslím si, že vzhledem k tomu, uh, že uh, skutečně těch, těch talentů není moc, takže je to jeden ze základních úkolů jak pro Českou republiku, tak pro Slovensko naučit se pracovat s talenty a neplýtvat s talenty. Vy jste vlastně prvýkrát od druhé světové vojny museli zavřít univerzitu, teraz cez pandemiu. Budou děti albo studenti kvůli tomu roku, který vynechali hloupější? Bude to na nich vidět? Hloupější určitě nebudou, budou mít jiné schopnosti a dovednosti. Co se obávám, tak se obávám toho, že kdyby náhodou přišla nějaká další vlna na podzim, tak bychom se vlastně mohli tady setkat se studenty, kteří nastoupili do vysokoškolského studia a dva roky se nepodívali do kampusu a dva roky vlastně neseděli v posluchárně a dva roky vůbec neměli kontakt se svými spolužáky. Já se domnívám, že velkou a velmi důležitou součástí vysokoškolského studia je právě ten sociální život. Život na kolejích, setkávání se s lidmi, a získávání těch kontaktů, které vám zůstají na celý život a vlastně vám potom i pomáhají v té profesní kariéře, protože víte, co ti spolužáci dělají, kam se třeba můžete obrátit, když pracujete na nějakém místě a potřebujete třeba nějakou analýzu. Toto všechno ti absolventi nemají, protože oni se s těmi, s těmi kolegy nepotkali. Takže nemyslím si, že, že by byli hloupější, ale myslím si, že jsou ochuzeni o velmi podstatný element, co činí vysokoškolská studia vysokoškolským studiem. A ako jich to poznačí? Já si myslím osobně, že třeba oni starají uh, trošku komunikační schopnosti, schopnost pracovat v týmech tím, že je to jako hodně individuální, že jo, hodně individuálně sedíte za počítačem, tak v tomto si myslím, že to bude jiné a že bude potřeba, aby zaměstnavatelé si byli vědomi toho, že vlastně ti studenti rok a půl vlastně neměli sociální kontakt tuto chvíli se svými vrstevníky. Kdyby se vás 20-ročný sused opýtal, či je v poriadku, že si za brigádu nakupil bitcoiny, co byste mu povedali? Um, já bych mu řekla, že je to určitě perfektní investiční příležitost, protože mladá generace ty bitcoiny bere jako velkou investiční příležitost, ale zároveň bych ho upozornila, aby si uvědomil, že to není environmental friendly moc, protože na těžení těch bitcoinů se spotřebuje poměrně dost elektrické energie a mladá generace je. Uh, generace, které bytostně jde o životní prostředí, oni některé věci nepotřebují vlastně, to je stačí sdílet jako auta, kola, mají jiný pohled na věc, zajímají se o to, kolik odpadu produkují, ale akorát se úplně nahlas nehovoří o tom, že ten bitcoin vlastně zase není tak úplně ekologický. Vy jako ekonomka vidíte, jako evropské krajiny Tárnu a skôr či neskôr bude problém s důchodkami. půjdou dole. Nedesí vás, že všetci to vieme a vidia to i politici, ale nič s tím okamžite nerobia? Mě to děsí a to je jedna z věcí, o které velmi často hovořím. A z toho titulu, že mě to děsilo, jsem i přijala roli předsedkyně důchodové komise. Velmi dlouho jsem to zvažovala, protože v České republice se 30 let snažíme o něco a za těch 30 let se v podstatě nepovedlo vůbec nic. A, a, a proč politici vlastně jsou v podstatě impotentní udělat důchodovou reformu? No, protože politický cyklus má čtyři roky. A ta důchodová reforma a její pozitivní výsledek se objeví podstatně déle než za čtyři roky. Byť na začátku ty opatření nemusí být úplně populární. Takže to je jeden z důvodů, proč vlastně v tuto chvíli není možné realizovat důchodovou reformu, protože ten její efekt je extrémně dlouhodobý a nikdy se neobjeví v tom volebním období, pro které ta vláda byla zvolena. A asi se to nedá vysvětlit lidem, aby si to uvedomili při volbách. Je to příliš komplikované téma. Já se o to snažím, proto jsem v důchodové komisii ukázala, jak klesnou důchody, když se z důchody nic neudělá a situace zůstane taková, jaká je. A spočítali jsme, že důchody budou muset plošně klesnout minimálně o 15%, aby se udrželi, udržela nějaká stabilita veřejných financí. A to bylo před COVIDem, takže po COVIDu se bavíme tak asi o 20%. A přesto všechno si myslím, že Um, lidé mají tendenci negativní zprávy vytěsňovat. Keď se jako ekonomka pozrite z Česka na Slovensko, zavidíte na mě, čo? A Já na to to asi nemůžu odpovědět, protože já nikdy nic nikomu nezávidím. Já se vždycky dívám jakoby na sebe, takže jsem o tom nikdy, nikdy tak to neuvažovala. Já si myslím, že v, i jak v Česku, tak na Slovensku máme spoustu šikovných lidí, ale v obou dvou zemích trošku nám hapruje vytváření těch podmínek pro ty šikovné lidi, tak aby zůstávali v těch zemích a aby rozvíjeli své biznesy. Takže vidím spoustu, spoustu společných věcí, ale jak říkám, a co v tuto chvíli většina Čechů závidí Slovensku, tak je paní prezidentka. Takže jsme nás při pri, pri Zuzaně Čaputové. Co povětě, keď se vás jako kandidátky na prezidentku spýtají, či by už vaše krajina neměla uvažovat o eure? Jako ekonom musím říct, že u nás ten problém není ekonomický. u nás přijetí eura je politický problém. Už asi deset let do covidu jsme v podstatě splňovali všechny podmínky pro přijetí eura. Polovina našeho biznesu běží v euro, velké podniky fakturují v euro, korunu vůbec nepoužívají. Takže u nás my jsme ready na, na přijetí eura. Ten rozměr je skutečně politický. Bohužel výzkumy ukazují, že euro podporuje velmi nízký počet obyvatel, takže každá politická strana si samozřejmě dvakrát rozmyslí prosazovat přijetí eura keď jsou u nás prezidentské volby, tak se to skôr či neskôr vždy zvrhne v také, v také primitívne témy, jako jsou napríklad utečenci alebo migranti, ako jsou konzervatívne a liberálne hodnoty. My jsme tu riešili, že paní prezidentka je rozvedená, či je zaregistrované partnerstvo alebo nie Ako ste vy na tom v týchto témach? Uh, tak u nás se k tomu ještě uh, vytahují Benešovi dekrety, tak to já čekám, uh, že to přijde tak o prázdninách, až bude okurková sezona, ale migranti, ty už, ti už, se, ti už se vytáhli, byť, Byť podle statistik vlastně žádní migranti u nás nechtějí zůstat, všichni chtějí do Německa, vůbec nás to nějak neohružuje. A byť, byť, se ukazuje, nevím jak na Slovensku, ale v České republice v některých sektorech zcela chybí zaměstnanci. Díky tomu, že je teďka nízká mobilita pracovních sil ze zahraničí, tak nám prostě chybí ve stavebnictví, nám chybí zaměstnanci, v zemědělství nám chybí zaměstnanci, v sektoru horeka a hotely, restaurace nám chybí zaměstnanci. Některé hotely prostě neotevřely, protože neměli zaměstnance. Takže mi připadá z tohoto pohledu, Zcela absurdní tady diskutovat o, o tématu migrace. A samozřejmě, to jsou všechno témata, která se klasicky před volbami otvírají. A jestli se mě ptáte, jak já jsem na tom osobně, tak rozvedená nejsem. <laughs> S manželem jsme spolu od 16 let, takže, takže už jsme spolu vlastně 25 let. Což, co když jsme na to teď onehdá přišli, tak jsme z toho byli úplně, úplně zděšení, <laughs> že jsme spolu vlastně díl, než jsme byli sami. A, a, a Uh, a, a, to je tak jako asi. asi. a jste liberálka? Uh, já si myslím, že ano. Uh, Většina ekonomů hovorí, že tato kríza bude len dočasná, lebo je to zdravotná kríza a že ekonomika je v jádře zdravá. Jste tiež taká optimistka? Uh, já taková optimistka nejsem. Uh... Ono se to ukáže na podzim. Jestli přijde další vlna a budeme muset znovu zavírat, tak si myslím, že to bude poměrně negativní impuls pro ekonomiku. Ale jinak v podstatě Česká národní banka predikuje pro příští rok růst kolem 4% pokud tedy nepřijde nějaký nepříznivý scénář, ale určitě nás čeká vlna zdražování a čeká nás inflace. Konec konců minulý týden Česká národní banka už zdvihla úroky, protože, protože má obavu o výšku inflace. Rostou ceny vstupů, ceny dopravy z Číny jsou naprosto závratné, ty se velmi rychle už teda třeba v České republice promítly do ceny stavebního materiálu, která za poslední tři týdny narostla v podstatě o 40%. Takže určitě se to promítne potom i do spotřebitelských cen. A myslíte si, že budeme muset na jeseň znovu zatvárat? Já osobně si myslím, že to souvisí s tím, jestli budeme schopni naočkovat dostatečně velké množství populace. Před těmi mutacemi se hovořilo o 70%, dnes u nás už epidemiologové hovoří otevřeně o 85%. Já se obávám, že v září budeme v České republice na pročkovanosti někdy kolem 45 až 50%. Takže, takže pokud skutečně se nepodaří dosáhnout té kolektivní imunity, tak zřejmě zase budeme v nějakém takovém módu, abychom nezahltili zdravotnický systém. Ale já si osobně myslím, že velmi nezadržitelně společnost směřuje k tomu, že buď bude muset říct, že to očkování bude povinné. A nebo prostě ta společnost bude muset akceptovat, že je to nemoc, na kterou se umírá a že ti, kteří se nenaočkovali, tak zřejmě prostě budou umírat, ale dlouhodobě tím v tomto modelu nelze žít, protože když ta ekonomika nebude fungovat, tak zpětně zase nebude na financování toho zdravotnictví, nebude na financování školství a nebude ani na financování důchodů. Takže vlastně my pořád předtím uhýbáme, ale velmi nezadržitelně, dle mého názoru, směřujeme k tomu, že budeme muset říct, že pro nějaké věkové skupiny prostě to očkování bude povinné, protože ty náklady toho nenaočkovaného, když vstoupí do zdravotnického systému, jsou enormní. A vy byste byli za? Já si myslím, že ve věkové skupině 65+, plus by to očkování mělo být povinné, tak jak je povinná hexavakcína pro malé děti. To by se některý naši politický lídry s vámi nezhodli a už by zvolávali tlačovky, jako se to tu děje. My tu stále nemáme zaočkovaného ani nejpopulárnějšího lídra opoziční strany. Je to podobně u vás? Já si tedy myslím, že u nás, u nás většina těch lidí, kteří jsou přítomní ve veřejném prostoru, tak šli příkladem a nechali se očkovat. Já jsem třeba, protože my jsme před 14 dny otevřeli tu věkovou kategorii 16+, plus, a tak já jsem třeba před 14 dny psala e-mail studentům, kde jsem se jim snažila vysvětlit, že očkování je dobrá věc, že třeba byl vymícena dětská obrna díky očkování a že si všichni přejeme, abychom mohli učit face to face v září a že nám velmi pomůží k tomu, abychom takto učit mohli, pokud se prostě nechají naočkovat ale myslím si, že třeba Česká republika velmi zaostává v té osvětové kampani za Slovenskem, protože u nás je taková cílená kampaň na cílové skupiny nevede, použijel. No, Myslím si, že jsme na tom velmi podobně, rovnako zle. Děkuji velmi pěkně, že jste si našli čas a že jste přišli. To byla rektorka Mendelovy univerzity v Brně, paní Danu Nerudová. Děkuji za pozvání. Nashledanou. Počúvali jste podcast v redakci, já jsem Monika Todová a do počutia na budúce.